Takže čus lidi, zdravím vás tady Jim, Jimek Turbo a já vás vítám u čtvrtýho dílu z The Escapist 2. Minulé se nám podařilo konečně utíct z prvního vězení, který měl obtížnost easy, a dneska si dáme, jak jsem minule říkal, ten vlak, který by měl být taky easy, ale už jsem i minule říkal, že to bude něco asi malinko speciálního a jdeme se na to podívat, jestli jsem měl pravdu nebo ne. Tak jo, je to přesně to speciální, jak jsem čekal. Tohleto totiž není klasický vězení. Tohleto, tady máme nějaký čas, který je myslím, že asi 2 dny, nebo takhle to bylo na té lodi, kterou jsem hrál. A je tady jenom asi 4 způsoby toho, jak se dá zdrhnout. A kdykoliv nás uvidějí mimo naši celu, jak nám tam ten týpek říkal, tak nás hnedka jdou zmlátit. Takže tady se opravdu vyplatí používat skřínky, protože tam se dá úplně skvěle schovat. Vemem si všechno. Asi, nebo počkat, co? Tady se dá všechno otvírat? Ne, dobrý. Jedno to páčidlo tady necháme. Tak. Takže tady můžeme nosit v ruce úplně, že co chcem. Escape. Tak jo. I need a craft to pretend carrot. OK, takže potřebujeme něco, co bude předstírat mrkev. Na to potřebujeme papír a 2 nějaký zvýrazňovače. Tady je vždycky ty nějaký možnosti toho útěku, je tady takhle nějaká rada, jakoby řekněme. A takže my potřebujeme, tohle potřebujeme. Ojoj, už jsem všiml, to není dobrý, tohle není dobrý. Takže zkusíme ho tady takhle, no pojď sem. Tak. Schováme se do skřínky, on teďka přijde a což se děje, on tady není. No tak vypadni už, prosím. Nech mě tady. A je dobrý, že oni mají úplně přesně pravidelný ty cesty, kudy chodí, takže není to úplně klasický escapist, ale baví mě to tyhle ty módy. Takže počkáme, až tento týpek. Jo, aha, on jde dovnitř, aj. OK. Tak jdeme za ním. Nebo jde tady na ten další ten. Tak tady rychle takhle proběhnem. Tak, potřebujeme další stoleček. Stoleček potřebujeme. Ojojoj. Nejde sem. No. Takže ještě nám zbývá co? Ještě nám zbývá papír a zelená tadleta. OK. Takže tady se schováme, počkáme, až projde. Ne, neprojde, OK. Tak jo. Takže projdeme my. Kontrabandesk, OK. Sem teda dávají všechno, co mi zabaví. Jasný. Protože ono, kdyby to zmizelo, tak vlastně pak už jako nemáte šanci, jak odsaď zdrhnout. Medic desk, tak jo, odevřem. A medkit asi úplně jako nepotřebujeme teďka v tuhle chvíli. Ten vlak je hodně zajímavý tím, jak je dlouhatánský vlastně. Tak, tady oběhnem. Rychle. Jo, dobrý, on jde pryč někam. Tak tady nic nepotřebujeme. Aha, kde jsou další ty? Potřebujeme další stoleček.
aha, a tady nás nejspíš uvidí asi, co? Protože tady to vypadá, že není, že tady nemám myš, jo, tady to vypadá totiž, že není plná zeď. Hej, ale tak, kde je nějaký ten? Ojoj. Všimnul si nás do háje. Kde je nějaká skřínka, já nevím, kde je skřínka tady. To tady musím běžet, to je přece vlák, ne, dobrý, tady je skřínka. Good. Já nevím, jak moc je to s těma skřínkama, že jako jak moc vás můžou nebo nemůžou vidět. Ale většinou jim radši zdrhnu nějak tak, aby už mě úplně neviděli. Taky ty hlášky, co oni dávají, tak je docela vtipný, že to je jako kdyby vás zabili, nebo jako omráčili, nebo nevím. Takže ty hlášky jsou vlastně úplně stejný, ale je to vlastně jenom to, že vás už ztratili. Tak jo, teďka tady potřebujeme mít zatím tím týpkem, nebo typkou, nebo co to je. Nebo jen s tou hromádkou pixelů. Tak a teďka zatím tím týpkem to musím úplně nejvíce rašnout. Nice, dobrý, jsme v další části. Támhle, jestli vidím dobře, tak tam se dá jít aj dokonce na střechu. Jo, nice, tenhle se, co to je? Handkrčív, dobře, vůbec nevím, co to je, ale OK, vemu si to. Jo, takže my můžeme jít ještě na střechu k tomu. Ty můžeme taky nějak utíct. Pressing a grapple hook. OK, takže když si uděláme grapple hook, tak můžeme zdrhnout tudy. A já vůbec ale nevím, jak se dělá grapple hook. Kde je? Ten je tady. Jo, tady je. Takže potřebujeme dvě páčidla a to, jasný. Pak budeme potřebovat ještě pro vás. OK, tak to bychom možná taky mohli zkusit ještě najít. Takže izolepu už máme. A tohleto je pro dva hráče, tenhle tohleto. Potřebuje jiného hráče na to, aby to držel. To je trošku škoda, že to nemůžeme dělat sami, ale... Nice, takže už máme, teďka můžeme dělat tu fejkovou kytičku. Ajajaj, nevidí nás. Teďka nechci kraftit. Vypadni, šefe. Pryč. Jo, dobrý. Tak jo, takže jdeme si vykraftit fejkovou mrkev. Tady dál už není asi žádnej ten, co? Žádná deska, OK. Ale tady ještě, jo, to je pro těch víc hráčů. Tak tohle to bylo hodně close teda za mě. Jo, počkej, ale tomu se tady nevyhneme teďka. Jejda. OK, pojďme tady na záchod. Můžeme tady spláchnout itemy, to je jako podle mě největší blbost, co tady můžeme udělat. Tak, kreneme sem a teďka teda ještě by se nám hodil ten provaz, protože myslím, že vím, kde je to druhý páčidlo. Tady není, já doufám, že to není takový to, že to někdo může mít i u sebe, protože to by bylo něco těžší. Tak co tady? Aha, ne. Já myslím, že provaz jsme tady nikde neviděli. Páni medici, nemáte tady provaz náhodou? Kdyby vás někdo tak štval, že byste ho chtěli obvěsit. Ajaj. Au, dobře, tak nás můžou vidět. Tak nás můžou vidět, když zaběhneme do skřínky, dobrý. Jsme si ověřili, to jsem rád. Dobrý. Ale zdrhli jsme. Takže pohoda. Teďka tady je koník. A nelez na to. Se ještě chci kouknout. Tady byl ten druhý crowbar. Jo. Takže to si můžeme vycraftit. Ještě ten hook. Tamhle ještě jeden. No nevím, zatím můžeme zkusit dát koníkovi mrkvičku.
Pepe. Můžu tady utíct, prosím. OK, dobrá, trojka, Ečko, mezerník. Proč mám v ruce? No, je tady fejková mrkve. Hej. Pretend... Cože? Carrot to lure that horse. No ano, teď... Můžeš lurnout toho koně, prosím, už s tou mrkví. OK, dobře, necháme jí tady tak. Hej, cože? Když už tu mrkev mám, můžu nějak dát tomu koni, nebo... Jo, aha! Tak to nevím teda, jak jsem udělal. Zase nějak jsem přišel k tomu, nějak jsem něco spamoval a... To nám přiběh kuň! Takže... Jsme zdrhli z vlaku! Nice! Mě tyhle ty... Cutscény na konci mě taky baví. Nice! My Little Pony! Jsme splnili, jačíme. Nice, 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 nice. A zase máme F-ko, jako, co se děje? Takže pokud se vám tenhle ten útěk líbil, pokud se vám tohle to možná o něco kratší video líbilo, budu rád za všechny nápady, like, komenty a tak dále a tak dále. A budu se na vás těšit zase u dalších videí. Takže zatím, čus!